takových let a konečně to dostalo hlavu patu, viď? Pojďte všichni dovnitř, pozvěte si všechny známé. My vám to dobrou radu dáme, neboť právě otvíráme. Vyděláme, co kdo chcete, tak to máme. Co nemáme, objednáme, poradíme, posloužíme, poradíme, posloužíme. Stál krámek v naší ulici, je pár kvůřmi s horticí a půl na síra sladký bák. Tam chodíval jsem potají, tak jen to kluci dělají a ochutnával od boku reklám. A pro mou duši nevinou, pan vedoucí byl hrdinou, když po obědě začal prodávat.